Vítejte, občané prostějovští. Zdravím vás já, vaše nová radnice. Ručičky mého orloje odměřují čas Prostějova už déle než století. Z výšky sledují ruch náměstí pod sebou a obyvatele města spěchající za svou prací či zábavou i domů za svými trably i láskami. Ale tady nahoře, na věži, mi vítr vypráví i příběhy, které jsou mnohem, mnohem starší. Už ve 12. století tady stávalo rušné tržiště. A když pánové z Kravař udělili Prostějovu právo výročního trhu, z původní osady se stalo město. Vítr ale vždy nepřinesl jen dobré zprávy. Slyšíte? To vojsko markrabiete Albrechta pustoší skvétající město a jedna budova za druhou končí v plamenech. Thank you.
válečná vřava, oheň a krev, potoky krve. Kdysi dávno zažívala tato země nejhorší okamžiky své historie, dobu temna. Časy krvavých bitev s černými rytíři, kteří ve jménu krutých bohů války přicházeli přes hory s jediným cílem – dobít nová území a obsadit tuto zemi. Po krátkém období míru a prosperity se noční můra vrátila ještě horší než kdy dřív. Teče krev nevinných a bolest mučených a znásilňovaných křičí až do nebes. Slavnostní fanfára Pernštejnů. Byl to právě tento šlechtický rod, kdo vrátil zpustošenému městu důstojnost a řád. Byly vybudovány kamenné hradby s branami a baštami a také moje předchůdkyně, renesanční radnice. Tohle už pamatuju i já. Dramatické události 20. století. Hladové bouře, kdy vojáci začali střílet do davu. Deportování místních židů do vyhlazovacích táborů. Demonstrace proti odstranění Masarykovy sochy z náměstí. I střelbu sovětských vojáků do lidí protestujících proti okupaci.
Kouzelný vítr přinesl Prostějovu za dlouhá staletí dobré i zlé. Úpadek i dnešní prosperitu, díky níž se i já můžu pochlubit novým kabátem. Všichni obdivují, jak mi to v novém tisíciletí sluší. Vyrostly zde významné osobnosti, ale hlavně slušní a pracovití lidé, kteří mají rádi své město a stále se do něj vracejí. Při návratu z cest už z dálky vyhlížejí, kdy se nad obzorem objevím já. Jejich maják s červenými světly. Prostějovská radnice.